Josef Váchal je významným českým umělcem poválečného období. Galerie Smečky, jejímž zřizovatelem je Pražská plynárenská, připravila od 2. září do 10. října unikátní výstavu Josef Váchal a Praha. Návštěvníky okouzlí magický svět olejů, kreseb a dřevoritů a vystaveny jsou také práce jeho životní družky animackové s tématikou Prahy, a to nejen dřevority, ale i soubor kreseb s pražskými motivy. Důležitou součástí jsou reprodukce dobových fotografií a archiválie z fondu památníku Národního písemnictví a Západočeské galerie v Plzni. S paní doktorkou Hanou Klínkovou jsme se přijeli podívat před dům v dnešní Kladské ulici, ve kterém měl Josef Váchal svůj ateliér. Byl to jeden ze dvou nejvýraznějších ateliérů, které v Praze měl. Jednak tady v Kladské 3 a potom vlastně v nedalekých Vršovicích v Žitomírské číslo 36. Tady vlastně Váchal prožil své první velké úspěchy. Přivedl si sem v roce 1913 svoji ženu Mášu Pešulovou, s kterou měl svatbu tady na Vinohradech v kostele svaté Ludmily. Váchalovi bydleli ve 4. patře a na témže patře bydleli další výtvarníci, Otokar Vaňáč, po něm Karel Vyk a potom František Kobliha. Grafik, řezbář, malíř, spisovatel a filozof Josef Váchal se narodil 23. září 1884 v Milavči u Domažlic. Zabýval se okultismem a k magii vedl i svého syna. Vztah k okultismu se prolíná celou jeho tvorbou. Výstava Josef Váchal a Praha je tady v galerii Smečky, která je vlastně zaměřená na české koláže, sama jakousi velikou koláží různorodého materiálu. Jsou zde vlastně takové tři úrovně. Jednak jsou tu výtvarná díla, která především představují Váchalovy obrazy, dřevority týkající se života jako takového, úvah o štěstí, tedy olej štěstí, náhody, komedie života, dřevoryt, meditace o životě, ale je tady potom galerie jeho blízkých. A to nejenom rodiny, to znamená maminky, otce, ženy Máši, přítelkyně animackové, ale jsou Mikuláše, Alše, ale jsou tu představeni i jeho čtyřnozí souputníci, členové jeho domácnosti, od psa Voříška, Tarzana, Špuka, psů jeho matky, Asty, Almy, ale je tady třeba i velice zastoupena i kočička Doxa. V kolekci Pražské plynárenské, která je zřizovatelem galerie Smečky, se nalézají nejrozmanitější díla poválečné generace umělců, například Koláře, Nováka, Hofmeistra, Toajen, Štýrského, Ovčáčka, Švankmajera, Skalníka, Pacovské a Josefa Váchala. Význam galerie Smečky přiblíží předseda představenstva Pražské plynárenské AS, inženýr Pavel Janeček. Máme 480 děl koláží. My si prostě myslíme, že bychom měli něco vracet naší společnosti a zachovat to do budoucna. Tu sbírku rozhodně chceme rozvíjet a myslíme si, že je to správná věc. Váchal většinu svého díla udělal v Praze a je to něco, co zase přispívá k celkovému rozvoji a ukazuje to historický vývoj. Jsou to v podstatě nádherný koláže a my bychom měli poděkovat i našim spolupracovníkům Národní galerii a podobně za zapůjčení děl. Chtěl bych říct, že je to unikátní příležitost, přivítat vás při příležitosti výstavy pana Váchala. Jedním z jeho dalších působišť byl ateliér v dnešní Žitomírské ulici. Zde byl druhý nejvýznamnější Váchalův ateliér, a to v letech 1915 až 1940. Váchal tady prožil 25 let života. V tomto domě Váchal vytvořil absolutní část svých velikánských děl z 20. a 30. let. Tady postupně vytiskl Šumavu umírající a romantickou, velikánskou knihu Receptář barevného dřevoritu.
Odsud se odstěhoval v roce 1940 na statek, národní statek, do Animackové ve Studeňanech u Jičína. Předtím mu vlastně také tady nedaleko tragicky zahynula maminka, kterou srazilo nákladní auto. Váchala už potom v Praze vlastně nic nedrželo a zbytek života prožil právě ve Studeňanech u Jičína. Váchal byl nespoutaným secesním a dekadentním umělcem se vztahem ke svobodnému zednářství. Vyučil se knihtiskařem u Weizmana a byl žákem soukromé krajinářské školy Aloise Kalvody. Výstava se mi líbila velmi a Váchala mám hodně ráda. Rádi jezdíme do Litomyšle, kde na to Ponmodeum se jdeme vždycky podívat, pokud můžeme. A znám jednoho sběratele, který se s ním znal, takže jako velice ráda vždycky na to vzpomínám. Váchal je jedinečný a je to zajímavý, jako, nebo jedinečný fenomén v tom českým výtvarným umění a nejenom výtvarným, že je to i ta literatura, takže to je skvělý. A nejvíc, co mě zaujalo teda, že byl dochovaný ještě starý rozhovor, to mě teda zaujalo opravdu a bylo to pěkné. Ve svém životě nevlastnil žádný obraz od jiného malíře a z tohoto důvodu je jeho tvorba zcela unikátní. Přátelil se s malířem Janem Zrzavým. Do ateliéru v Kladské chodili za Váchalem návštěvy, jako byl Jakub Deml, S.K. Neumann, Rudolf Medek, Josef Hodek, Marie a Klára Přibylovy a mnoho dalších. Váchal odsud podnikal také dlouhé vycházky na okraje Prahy, především se svým milovaným psem Voříškem. Tímto směrem je vlastně Souvršovice. Váchal chodil především na Bohdalec, na vrch Bohdalec a potom dále až do Braníku, nebo ty delší výlety byly do Kunratického mlýna. A vzhledem k tomu, že jsem byl už u té přípravy, takže jsem se měl možnost prostě pokochat. Samozřejmě je to úžasná věc, protože to, co tady je předváděno a to, co se teda veřejnosti teda poprvé předestří, a to jsou fotografie, že jo? To je z Národního muzea a podobně, to nikdy nikde nebylo publikováno. Největším problémem vůbec bylo ty fotografie dostat do té podoby, která tady je. To skutečně prostě to je zázrak. No a jinak samozřejmě, no tak to je obrovská osobnost, teda ten Váchal. No a tak jsme hrozně rádi, že jsme to mohli pojmout trošku jinak. V Praze žil 40 let a Prahu jako by neměl rád, že jo? Ale zase na druhou stranu ta úžasná tvorba, která je, takže jsme ho chtěli představit z té druhé stránky. Počátkem první světové války se oženil s Marií Pešulovou. V roce 1915 byl však odveden na frontu a hrůzné zážitky první světové války popsal v knize Malíř na frontě. Následkem toho trpěl úzkostmi a depresemi. Ilustroval knihy dřevorytem, sám je sázel i tisknul. Mezi nejvýznamnější patří kniha Krvavý román a receptář barevného dřevotisku. Váchal k Praze sám nikdy žádný dřevoryt nevyril. A to naprosto programově. On byl solitér, který si šel vlastní cestou a vymezoval se proti všem autoritám. Takže se vymezil v tomto smyslu i proti Praze jako české metropoli. Dokonce v prologu ve své knize Mor v Korčule napsal do těchto úvodních veršů zarytí dlát, nestojíš mi město, v jehož zdech nuceným jsem hostem. Na sklonku jeho života v 60. letech projevila zájem o jeho práci řada významných galerií a před svou smrtí získal titul Zasloužilý umělec. S Františkem Koblihou pojelo Váchala nejdříve přátelství, ale pak se teda rozešli velice ve zlém a je o tom vlastně docela dost napsáno. Josef Váchal ale v Praze nebydlel od roku 1910, přišel jsem vlastně jako 14-letý učeň, učil se knihvazačem, to bylo v roce 1898. Takže úplné začátky prožil na Praze 1, konkrétně v Náprstkově ulici, to je vlastně Pachtův palác, nedaleko divadla Na zábradlí a tam byl až do roku 1903, kdy dostal výuční list. Potom kratičce, ale zcela kratičce se pokusil o samostatné bydlení
ale nemohl to finančně utáhnout, takže bydlel u své maminky, která byla provdaná za obuvníka Hlaváčka a bydlela tady nedaleko v Palackého ulici 100, dnešní Francouzské 70. Galerie Smečky připravuje ještě pro Pražany i další výstavu s názvem Jižními drápky, která se koná od 21. října do 21. listopadu 2015.